Čau lidi, vítám vás za dalšího videa a dneska je to z hry Minecraft a zahrajeme si Get Down na... já nevím na jakém serveru. No, ne, už vím, promiňte. Jsem se trošku zamlkl na Mythconu a kdybyste mi poradili nějaký program na natáčení videí na počítač, tak budu úplně ráda. Mám 271. Wow. Jo. Kdybyste mi ten program fakt poradili, byl bych úplně rád, protože přes Bandicam nechci natáčet, protože to dělá na videu tu, víte co, nahoře to dělá prostě, si to dělá tu reklamu! Kurva. Rovna, když jsem skákal pro Diablog, ale no tak. Absorption. Dobre? Jo, jinak nehejtěte mě za to, že to neumím, jo, když tak. Já to hraju asi po páté v životě, no ani ne po páté, tak po třetí v životě. A prostě, já bych hrál jakože na Revinsideu, ale oni tam, mě prostě někdo vzal koupený, já nemůžu jít na koupený server. Víte, kdybych šel na koupený server, tak mě to napíše, že tam nemůžu jít. Tam, ale tak tam, radši jsem šel pro Emerald, ten dává hodně, takže pohodka. Tak, dobré. Budu to trošku stříhat, jo, ty arénky, aby to nebylo tak zdlouhavý. Ne! Sakra, kolik máme? Kde to je? 589, no tak. Stříhnu to, ani nemusím vlastně, tak. Jo, už můžu vlastně. Ne! Plus 4, já jsem mohl hitnout? Co? Ani nevím. Takhle, tady tu mapu nesnáším. Já zkusím, já nemůžu, já mám OBS studio, ale já to prostě přesto neumím natáčet a když přesto natáčím, tak mi to píše prostě, že, nebo já to sice natáčím, ale nenatáčí se mi obraz. Takže to mi je Emerald, ale to asi neskočím. No tak proč chci jít pro blbý Emerald a přijdu o to kvůli tomu. Já si videa budou vycházet co nejvíckrát za týden. A fakt byste byli úplně hodní, kdybyste mi poradili to video, nebo ten natáčecí to program. Ale nemůže se za no jako platit, kdyby se za to nemuselo zrovna. Sakra! Já jsem místo SK zmáčkl Včko! Si děláš srandu! Dělá si prdel! Já se skakal pro Emerald blok a týpek mi tam zhodil. Čau týpku prostě. Potřebuju nějaký coiny. Řekni mi, že to přežil. Za paralel. I ten paralel má 1000. A to se mi nějak hodně nelíbí. To je nová mapa. Really? Really? Tam je Emerald. A musíme se dívat i na srdíčka jinak. Máme ho! 712 za 3. arénu, což je hodně málo. Dáme 2 nebo 1 hru. Zkusíme 2! A tak 2 asi nedáme.
LOL! LOL! Tak dáme jenom jednu, no. Protože já si ten Bandicam bych si koupil nebo registroval, ale já nevím jak, prostě. Tam byl Emerald? Jo, tam je Emerald. Já si to zkusím registrovat, ať můžu natáčet díl jak 10 minut. S tím Bandicamem aspoň teda. Když to. Dělej si prdel! No tak všichni mají přes 1000, vole, jedinej já nic. Děláš si... Já vím, hej, já jsem zase ten paralel. Really? No tak za 615 dole si to moc teda nekoupím. Mám nejmíň, ale koupím Iron Sword. Koupím si Full Iron. Pár levelů. $20 levelů. A za 15 si koupím jídlo. Tak. No, tak jeden steak a 7 jablek. Tak. Jdeme enchantovat. Takhle 19 až tak. Tady se nemůže enchantovat to. Knockback 1, tak to si naservali. Proč jsem šel do toho začátečnického? A daily hoši. Ty vole, já si nestihnu ani enchantnout, vole, mám minutu, vole. Smite 3, ne? Fire Aspect 1, jo. Aha. Tak budu mít Fire Aspect 1, no tak really. Fire Protect, OK. Jdeme sem. Tak. Protection 2, Taunt 1, dobré. Projectile, jo. Unbreaking, Protection. Máme docela dobré věci, jenom mě ten meč mrzí, no. Ale co už. Skládáme si to tu, tak. Všichni tady skoro full dia, je tady full iron, no tak. Really. Mají tady jako docela dobrý, já si ho zbojíš v arence, čau. No tak ani jsem to nemusel stříhat. Hej, tam je kámo full gold, ty vole. Ne, nemá. Pojď PvPčko, ne? Hajzle, Tak vole, do full dia teda. Hej, proč nejde do něj, vole? No vole, tak jako. Jo, tak jako. A parale! Kámo, nechtěl bych zumřít, no vole, když mám nejvíc coinů. Pojď, ne? Čus. Nebudeš si žrát žádné jabka. Nebudeš. Jablečná strava. Ne! Tak jo, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Bylo trošku rage quit, ale nevadí. Tak jo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, určitě napište nějaký hezký komentář. A já se těším dalšího videa a zatím čus!